první řadě je to určitě intuitivní práce. S triobem se mi pracuje velice jednoduše a bylo to vidět hlavně v době, kdy jsem se s ním učil, že jsem se velice rychle naučil v něm v podstatě všechno, co to umožňuje, co jsem potřeboval zpracovávat. Triobo využívá klasický systém používaný v DTP programech, takže kdo je zvyklý dělat v InDesignu, tak jeho systém rámeček a do něho si umístím, co potřebuji, ať je to text, ať je to obrázek, ať je to video. Tak tohle úplně stejným způsobem funguje i v Triobu. Stejně jako třeba definice odstavcových stylů, aby se mě držel layout po celém časopisu, to vůbec není problém. Další, co se mi líbí na Triobu, je, že mi umožňuje úplně jednoduchým způsobem dělat velice zajímavé publikace. Takže vlastně ono potírá takovou tu iluzi, že na to, abych udělal atraktivní obsah, tak potřebuju nějak dělat nějaké složité věci, stojí mě to spoustu času, úsilí. To vůbec není pravda, naopak. Jako ty zajímavé prvky se dělají velice jednoduše a ty výsledky jsou atraktivní. Další, co se mi líbí ještě, co bych asi zdůraznil, je to, že ten program je možné používat zdarma, čili stačí se zaregistrovat na stránkách Trioba a můžete začít s editorem pracovat, je plně funkční, nic mu nechybí, v ničem není omezený, takže si vlastně to svoje publikování můžete zkoušet libovolně, nejste ani časově nejste omezení a dokonce můžete ty výsledky přímo kontrolovat, buď to v náhledu na počítači, na kterým to zpracováváte, nebo přímo dokonce v tabletech. Takže i z tohohle hlediska je to maximální jakoby vyjetí vstříc tomu uživateli. Program je i v češtině, je v angličtině, i v dalších jazycích, takže i z tohohle hlediska. Pokud vás inspiroval Martin Vlach a jeho zkušenosti s digitálním publikováním Triobo, zaregistrujte se na naší adrese a vše si můžete zadarmo otestovat. V případě jakýchkoliv dotazů jsme vám k dispozici.